Ariane 200 Kit od výrobce Nice Home. Je to 24 voltový pohon, zakrytovaný, bez výsuvných částí, to znamená bezúdržbový. Je to pro křídla až 2,2 metru. Tohle je nová ledková lampa, jde dát jak z vrchu, tak z boku na sloupek. Fotobuňky jsou datové, zapojují se jenom dvoubodičově, takže výborná věc, nezáleží na polaritě, velice jednoduché na zapojení. Plus se do toho dají ještě namontovat ledkové přísvitové diody na osvětlení toho vjezdu. Dálkové ovladače, nyní pětikanálové. A řídící jednotka. Je to model samozřejmě klasicky pro venkovní použití, takže s IPčkem. Tam předchystaná díra pro průchodku a přivedení kabelů. Je tam velké výkonné trafo a nová řídící jednotka má nově vstup pro zapojení IoT modulu pro ovládání přes aplikaci. Velice jednoduchý systém tlačítek. Jedním tlačítkem se učí dálkové ovladače, druhým tlačítkem si vyhledá příslušenství, třetím si vyhledá dráhu a je to hotovo. Čtvrté nové tlačítko je pro manuální ovládání. Uvidíme nový systém krytky odblokování, která se odsouvá takhle do boku. Odblokování je přístupné z jedné i z druhé strany, to znamená motor je univerzální, nerozlišuje se levá nebo pravá strana. Je dlouhý, tím pádem silný, má dodávané mechanické dorazy, jak na otevřenou, tak na zavřenou polohu křídel. A je tam už předchystán kus ohebného plyžového kabelu pro připojení.